Podle toho, co tam říkal Klman Noel, tak ta trať by měla být postavena víceméně hodně podobně tomu, co bylo i v prvním kole, kdy samozřejmě ke změnám tam dojde, protože každý z trenérů má nějaký svůj vlastní rukopis. Když se podíváme na počet branek, tady neobjevuje, takže asi nic. Po druhém kole. Tak nemám. Zubčič na další mezičasu, zatím ještě není s kým porovnávat, takže doufá v to, že prostě pojede dostatečně rychle, aby se pak posunul o pár míst směrem dopředu. V cíli ho máme 1.46.35. Druhá jízda, druhé kolo a to se tam neobjevilo na obrazovce, takže 50.44. Vypadá to, že to druhé kolo bude o dost rychlejší. Tam on trefil někoho, kdo tam stál ze spodku trati. Jdeme dál. Benny Ritchie ze Spojených států amerických. Takem tři Američané postoupili do druhého kola. Ještě uvidíme Luka Winterse, který startoval se 40 a Jetta Seymoura se 33. Všichni byli ale až v té druhé až třetí desítce. Tady vidíme bohužel velké problémy, které tam Benny Ritchie má. Hodně se nechal vyvést a chvíle trvalo, než se chytl v následujících brankách. Dost ty brány objížděl. Ritchie je dál pomalejší, už na 650 setinách ztráty proti Filipu Zubčičovi, ten nejspíš tedy zůstane na prvním místě, to by teď Benny Ritchie musel něco speciálního najít, stál sice 3 setiny, ale znamená to druhou příčku průběžného pořadí a Filip Zubčič už se posunul a bude při nejhorším 29. A tady ty chyby na začátku, které Benny Ritchie stály docela dost, možná ne, to byla nějaká přemotivovanost v prvním úseku trati. Tady Sebastian Fosulevok. Sebastian Fosulevok bodoval v téhle sezóně zatím jen třikrát. A to hodně málo, 6, 7, 10 bodů, takže většinou ve třetí desítce končí. Dnes to asi nebude úplně jiné, protože zatím to není nějak extra dobrá jízda, prostě mu to tolik nesedí. Teď ale už má náskok 46 proti mezičasu Filipa Zubčiče. Všimněte si, prostě on v tom sice sedí, ale vršek těla je prostě úplně nehnutě, dá se říct, a pod ním ty nohy se posouvají ze strany na stranu, prostě jízdu má zvláštní, ale většinou to funguje a funguje to i v tom dnešním případě ve druhém kole. Takže by konečně vyšel nějaký lepší výsledek. Znovu připomínám, Sebastian Fosulevok bodoval celkem třikrát, nejlepší umístění je 21. příčka ve Schladmingu v tom večerním slalomu. Tady je Alex Vinacer. Jo, už to je velká divočina, ale stejná to, co jsme viděli i v rámci prvního kola. Prostě on jel většinou doby hodně rychle, ovšem dělal dost velké chyby. Vidíte si, že má hodně nízko těžiště, ty nohy dává ze strany na stranu. Alex Vinacer vynikajícím slalomářem, o tom není pochyb. Stejně tak i obřákář je velmi dobrý.
už je náskok pouhých 16 sekundy proti mezičasu Sebastiana Fosse-Sullevoga. Víme, že Nor v závěrečném úseku hodně zrychlil. Tam jsem zmiňoval, jak má vršek úplně nehnutý a nožičky nebo nohy létají ze strany na stranu. Lenacer se pokouší něco podobného, taky je hodně rychlý v tom přechodu s oblouku do oblouku a vychází mu to 600 proti Sebastianovi Fosse-Sullevogovi. Myslím si, že si trošku stěžoval na to, jak jsou podmínky na této trati, že to prostě není postahováno úplně všude, přestože traťoví technici nejspíš dělali, co mohli. Ale pokud toho sněhu není tolik, jo, třeba jenom pár centimetrů, tak se to stahuje lyžema, když je toho víc, tak se na to veme technika. Jisté je to, že ten sníh prostě stále padá a stěžuje to možnosti závodníků, kteří jsou na startu nebo případně na trati. Tady vidíte, jak Sebastian Holzmann musel dokonce dát lyže úplně napříč, aby se tam nějakým způsobem srovnal. Viditelnost je opravdu podstatně horší a najednou všechen náskok je pryč a už je tam ztráta u Sebastiana Holzmana. Není to úplně ono, vypadá to, že druhé kolo mu za stolik nesvědčí, možná třeba kvůli té viditelnosti, těžko říct, prostě mu to tak dobře nejde. Čtvrtá příčka pro Sebastiana Holzmana. Body to budou minimálně dva, ale nějaká velká spokojenost tam zřejmě nebude. Joshua Sturm. Sturm se kariéře budoval dvakrát, jednou v Obřáku a jednou ve slalomu. Nebo ještě málo, je to 22-letý závodník, takže se může postupem času vyprofilovat a dostat trošku výš. Zatím je, a pozor, tady byla velká chyba, 25. příčka, kterou zajel v závodě ve Šamony. Takže tam alespoň ty body byly, dneska potřebuje taky dojet, aby bodoval po druhé z těch 9 závodů této sezóny. A velká chyba ho stála, nejen všechen náskok, ale už je tam i ztráta. Je to moc pěkné na pohled ten závěr, ale o 640 se tím to nevychází a před Šturmem je i Sebastian Fosse-Sullevog. Kilian Pramštaler, říkali nejvyšší startovní číslo, které se dostal do druhého kola. Vidět, že se do toho pustil hodně rychle a hodně agresivně, prostě není to jenom jízda na nějaké body, ale spíše na to, aby se prosadil a aby se posunulo hodně dopředu. Samozřejmě risk občas nemusí znamenat zisk. Tady je 1/10 ztráty proti mezičasu Vinacra. Čtvrtá příčka pro Kiana Pramštalera, tak bohužel tentokrát to taky zase nevyšlo tak, jak by se asi představoval, ale body to budou aspoň nějaké, čtvrtá pozice v tuto chvíli ze 7, takže 3 závodníky překonal. Mohlo by to být 5 bodů, uvidíme, jak pak pojedou
jeho další soupeři. Vidíte, že z toho má velkou radost i přesto, že se neobjevil v cíli na první pozici. Luke Winters. Ale chyba tady a bohužel další velká chyba. A vidět, že ta trať je docela dost rozbitá, možná závodník nevidí úplně pod nohy, a když to třeba přejíždí, a bohužel tady to je chyba úplná a Luke Winter v závodě končí, tak to je velká škoda. Bylo vidět, že třeba v místech, kde asi tam trať přejíždí tu trať prvního kola, tak tam byla nějaká větší prohlubeň, na tu skoro vůbec neviděl, takže tam to s ním pořádně trhlo a tady ještě jednou pohled na nájezd té a modrá brána. A tohle to už bylo do té modré branky ve vertikále. Jdeme dál, připravený je Rakušan Michael Mart. Už jsme zmiňovali, v roce 2017 tady skončil na třetím místě. K tomu je dnes daleko, ale přeci jenom se s ním taky musí počítat rozhodně na nějaké body, které by Michael Mart mohl získat v průběžném pořadí disciplíny na 17. místě. A hlavně ukázal v Gürtlu v Rakousku při prvním závodě sezóny, že stále ještě lyžovat umí, protože skončil třetí. Ty závody, které se jeli 18. listopadu v Gürtlu, ty byly na dlouhou dobu poslední, protože se nejelo kvůli sněhovým podmínkám v dalších místech. Michael Mart je v cíli na 7. pozici, tak tady to není úplně ideál. To si přál podstatně lepší výsledek. Jak už se objevovaly takové legrační obrázky, že celkovým vítězem světového poháru bude Manuel Feller, protože byl odjetý pouze jeden jediný závod a další se všichni rušili. Ale Manuel Feller bude nejspíš docela blízko malému křišťálovému globu za slalom a jak jsem říkal, určitě bych mu moc přál. Jed Seymour, poslední z Američa. Je to hodně riskantní jízda, tak jak je v zásadě jeho zvykem, nebo všech Američanů. Ale vidět, že už rytmus má a bohužel přesto ztrácí necelé 0,3. Teď tam možná přišla další chyba, hodně na patách lyží, ale tohle to by ho mohlo zároveň ještě i zrychlovat. Je. Ajajajajajajaj, tak tohle to bude stát opravdu strašně moc, že Seymour sice možná dojede do cíle za pár okamžiků, ale nebude to na nějaký dobrý výsledek. Seymour je 7., ztráta 1,14, tedy o setinu se dostal před Michaela Matta. A tady Američané taky prožívali. Juan del Campo. Víme, že Joakimu Salaričovi to nevyšlo na postup, tak alespoň Juan del Campo. Ten je v průběžném pořadí disciplíny na 38. místě bodoval. V této sezóně je celkem třikrát, teď s trošku problémy, ale stále ještě náskokem proti mezičasu Alexe Vinatra. Samozřejmě tím, že sněží, tak ty podmínky jsou čím dál horší. Trať asi není stažena tak, jak by to závodníci potřebovali. Teď ale Juan del Campo získal zase něco ve svůj prospěch a už tam má 1,70. No, tak tohle to je hodně zajímavé a rychlé a na mezičasu je 21. Stále ještě náskok.
a vychází to, vychází to. Juan del Campo jde na první příčku průběžného pořadí. Alex Vinacr jde ten na druhé místo. Juan del Campo teď burcuje davy a opravdu si to užívá. Španělský reprezentant na prvním místě průběžné pořadí závodu, nicméně stále ještě je na startu dalších 19 závodníků, takže tam nejspíš na prvním místě Juan del Campo nevydrží. Ale pár míst by určitě velmi rád zajel takzvaně, nebo získal ve svůj prospěch a posunul by se rád dopředu. Lori Taylor s číslem 49 zajel 19. čas, postup to byl podobný jako u čísla 54, které má Kilian Pramštáler. Mimochodem Kilian Pramštáler už v závodě nebo v tomto souboji skončí na tom, jak byl v rámci první jízdy, tedy 24. Takže už je to 7 bodů. Lori Taylor taky vlastně v prvním kole ukázal tu extra třídu a využil toho, že mu ta trať třeba i sedla. Tady to byly hodně rychlé přechody z oblouku do oblouku. Ještě dalších 23 setin přidává náskoku proti Juanu del Campovi. A víme, že Campo v tomto úseku byl velmi rychlý. A je tady 1.04. Náskok ohromný. Tak ještě poslední pár vranek zbývá a Lori Taylor se blíží do cíle a to bude super náskok. 1.11. Tak to je něco. Lori Taylor s číslem 49 zajel úžasnou jízdu a tady si myslím, že bude velký posun směrem dopředu. Dívám se, kolik bodů Lori Taylor zatím má ve své kariéře. No 12, takže ne moc, za 19. místo ze závodu a myslím, že to je v Kitzbühelu. Ano, pátý závod v Kitzbühelu 21. ledna. Lori Taylor skončil na 19. místě. Tady vyrovnává to své umístění, ale tipuji, že se ještě o pár příček nahoru posune, protože ta jízda byla opravdu moc pěkná. Teď je tady Timon Haugan z Norska. Náskok byl 15 setin, teď už je tam 2 desetiny, to znamená i jemu sedla tato část trati a jede to hodně těsně k bránám, je vidět, že i vlastně on se toho nebojí. Je to o mnoho lepší, než jak jel v prvním kole, však také startoval s číslem 4, to znamená patřil mezi favority závodu do té nasazené sedmičky. Teď je náskok 8 setin, takže stále je to na úrovni času Lorio Taylora. A Timon Haugan jde na první místo, 8 setin, zůstává u jeho prospěch, takže tenhle ten muž extra třídy světové, protože jak jsem říkal, byl čtvrtý podle startovní listiny, takže losovaný v rámci první sedmičky, zatímco Lori Taylor jel to druhé kolo o 7 setin rychleji než Timon Haugan, ale startoval v prvním kole s číslem 49. To je ohromný rozdíl. Tak tady si myslím, že to zastavek vlastně ještě neznamená, že když byl Lori Taylor překonán Timonem Hauganem, že tam budou ještě nějací další závodníci, kteří ho taky překonají. Řekl bych, že ne, že prostě ta jízda Taylora byla opravdu parádní, ale nechme se překvapit. Dominik Rašner prvním kolem měl náskok pouhé setiny sekundy před Timonem Hauganem. A už je tam ztráta 18 setin, takže u Rašnera nečekejme, že by se dostal. Že by se dostal přes oba dva soupeře, kteří tam jsou. Tohle to nemusí vycházet ani na Juana del Campa ze Španělska. Dvě desetin ztráta, Dominik Rašner tedy určitě nebude před Timonem Hauganem ani Lori Taylorem a je v cíli čtvrtý. Yeah, and a few to moan and Lori.
Jamon Afgan, ten přece jenom může být zvyklejší na tu pozornost na rozdíl Lorio Taylora, ale Lori Taylor je v tuto chvíli na druhém místě průběžného pořadí. Já se teď na Istoka Rodeše, který půjde na řadu za pár okamžiků s tím, že závod je na chvíli přerušen, alespoň co jsme viděli v grafice, možná tady dochází k převrtání nějaké branky, nějaké tyče, a nebo těžko říct, protože Istok Rodeš je na startu, po prvním kole byl na 16. místě, takže nebyl asi úplný důvod. Já jsem si, jestli třeba to organizátoři nezastaví kvůli tomu, že to počasí je čím dál horší, ale myslím si, že v zásadě to ani tuto chvíli nejde. A Istok Rodeš už hned na první mezičasu ztrácí 59 setin, takže Timon Haugan i Lori Taylor mohou být víceméně v klidu. A možná i Wendell Campo, který už se taky vlastně posunul o jednu pozici proti svému výsledku z prvního kola. Tady už je ztráta 1.06, tak možná ani na Dominika Rašnera, který před chvilkou dojel do cíle. A mimochodem Rašner je na tom čtvrtém místě společně s Alexem Vinacrem. Oba dva mají ztrátu 1.33. Tady to bude víceméně na úrovni těchto dvou závodníků, ale nakonec je to třetí místo. Tak Istok Rodeš se dostává i před Juana del Campa. Dominik Rašner s Alexem Vinacrem jsou společně pátí. Patnáctka odjetá, dalších 15 závodníků nás čeká za chvíli, tedy těch nejlepších 15 prvního kola. Startu vidíme Luku Ernyho, jede proti Timonu Hauganovi s náskokem 2/10 z prvního kola. Podobně jako před pár okamžiky Istok Rodeš, také on vlastně už tuto chvíli ztrácí a 31 setin znamená, že Timon Haugan a Lori Taylor už mohou být v klidu, protože to se podle mě v tom spodku zajet nedá. 74 setin, je to hodně podobné tomu, jak tady jel Istok Rodeš před pár okamžiky, ten dokonce měl na tom posledním mezičasu ztrátu 1 sekundy a 4 setin, to bylo, myslím, tady je to 74 setin, no, ještě by tady se dalo nějaké 2-3 desetiny stáhnout, ale Luka Erny na ty první dva stačit nebude a teď je třetí. 52 setin ztráta jde tedy před Istoka Rodeše, ale za Timona Haugana a Lorio Taylora.
Steven Amie. Jeho informace budou důležité pro Clementa Noela, pokud tedy takhle funguje ta spolupráce v francouzském týmu. Samozřejmě teď se musí soustředit především na sebe a na to, aby to zvládl co nejrychleji projet. A jaký rychlý je. Opravdu radost se dívat na některé ty lyžaře, protože to i vypadá hezky. Jenže tedy všichni, co tady jsou rychlí, ale někteří to prostě umí, takže to okula hodí. Ovšem teď udělá velkou chybu, malinko se tam jakoby zaseknou té červené branky. Naštěstí to bylo v místech, kde to bylo trošku otevřenější, ty brány mohly být dál od sebe a měl tedy dost času na to se srovnat. Ztráta byla 0,3 sekundy na tom posledním mezičasu a v cíli je to 11. Tak podobně jako další závodníci dokázal 0,2 sekundy stáhnout, ovšem je to třetí místo, Lori Taylor s Timonem Hauganem si dál vylepšují svou pozici proti prvnímu kolu. Johannes Strolz. Náskok 53 sekin už je pryč. Želce setin tam byla ztráta, teď už je tam zase zpátky náskok. Johannes Strolz jde na první místo. Tak Rakušana uvidíme na první pozici, za ním Timon Haugan, třetí Lori Taylor. Johannes Strolz jezdí takovým solidním způsobem. Je to závodník, který většinou dojíždí své závody, když už tedy se dostane do druhého kola, tak to vychází. V této sezóně vlastně nebodoval pouze v jednom jediném závodě, a to v Gurglu. Jinak ale bodoval pokaždé. Ovšem většinou je to kolem toho 15. 16. místa. Dnes vzhledem tomu, že je na první pozici a byl 13. po prvním kole, tak to prostě bude jeho zřejmě nejlepší výsledek sezóny. Navíc je Strolz 20. v průběžném pořadí disciplíny, po dnešku ty body, které mu přibydou, ho strčí nejspíš na nějaké třeba 18. místo, určitě půjde před Popova, Tomasa Salu, Michaela Mata, Samuela kolegu půjde a tak dál, takže tyhle ty všechny překoná. Takže bude třeba 17. 18. Ale to teď zase předbíhám trošku, uvidíme, jak na to zareagují další, protože Mark Rocha je na trati a vršek trati jede rychleji než i Johannes Strolz, ale tam víme, že on trošku ztrácel. Až ve spodním úseku tratě znovu získal něco ve svůj prospěch a cíli to bylo 25 sekin. Tady už je to pouhý 9 sekin náskoku a znovu připomínám, v tomto úseku Johannes Strolz jel velmi čistě. Mark Rocha by potřeboval v sobě najít taky něco dalšího a vidíte sami, půl sekundy ztráty znamená, že Rocha jde za Stevena Amieze a Johannes Strolz si zase vylepšuje svou pozici. Jak jsem říkal, dnes to pro něj bude nejlepší výsledek sezóny. Fabio Strain. 11. po prvním kole. Výborný slalomář Rakouska. V
podobně jako před chvílí Mark Roša, také v tom prvním úseku jede rychleji než Johannes Štroc, ale tam jsem říkal, že Štroc trochu ztrácel proti Timonu Hauganovi, který v chvíli vedl. Tady je 36. náskok. Takže Štroc nejvíc získal proti ostatním spodním úseku trati. Mimochodem, ta jeho jízda byla za 49.79, třetí nejrychlejší. A tu nejrychlejší zatím předvedl Laurie Taylor. Fabio Kštrajn hodně riskuje a nemusí to vyjít a nevychází. Nevychází to, jde před Marka Rošata, ovšem za Stevena Amieze a jsou tam také ti tři další, kteří jsou před ním. Johannes Štroc se posunul o dvě příčky, Timon Haugan a Laurie Taylor, oba dva, tedy každý zvlášť se posunul o 6 pozic proti výsledku z prvního kola. O 7 pozic se posunul proti výsledku z prvního kola Alex Vinatzer, ovšem v tuto chvíli na 10. místě společně s Dominikem Rašnerem. O 6 pozic se posunul Sebastian Foss Sulevo. A teď už je tady Manuel Feller, 9. muž po prvním kole. Ztráta 1,55. Potřebuje dojet do cíle, potřebuje získat nějaké body a hlavně udržet, dejme tomu, těch 200 před svými pronásledovateli, protože v té chvíli by to znamenalo, že v Aspenu získá už malý křišťový globus, nebo spíše jistotu toho malého křišťového globu. V prvním kole víme, že Manuel Feller na polet nejel špatně, ale možná, že prostě ta jednička nebyla úplně výhodná. Myslím, že o tom tehdy mluvil Henrik Kristoffersen, je to tak 2 měsíce zpátky, kdy jsme to slyšeli, že vlastně jednička moc dobrá není, protože tam vlastně ještě nejsou žádné stopy. Není to takové umetené a ne vždycky se s tím dá jakoby vyhrát. Teď je to samozřejmě u Manuela Fellera úplně jiná jízda, trošku víc riskuje a teď bylo vidět, že zariskoval hodně. Trošku ztratil, 35 setin proti Johannesi Štrocovi, tedy týmovému kolegovi, tak teď hodně riskuje, ale nemusí to být. 1.44.08 na druhé místo jde Manuel Feller. Tak bude to nejhorší výsledek v této sezóně, protože zatím nejhorší místo bylo 5. v jeho podání. Vidíte, jak vrtí hlavou, tak místo toho, aby měl třeba půl sekundy nebo sekundu náskok na Johannese Štroce, a mohl doufat v to, že se posune třeba ke stupňu vítězů, tak místo toho je to druhá příčka. Ale nikdo není dokonalý, Manuel Feller přesto už v tuhletu chvíli má propočítáno 670 bodů na kontě, ale víme, že ještě Linus Strasser nešel na tráť, takže ten ho může překonat a může to postahovat. Teď jdeme na Armanda Marchanta, s číslem 37 zajel úžasný 9. čas. Takže on tam byl vlastně úplně stejně jako Manuel Feller. To znamená, vzhledem tomu, že teď je druhý, tak může skočit klidně až 11. Ale bereme to v uvozovkách, třeba se to ještě změní. Armand Marchand teď na 12 setinách náskoku. Jak jsem říkal, Armand Marchand zatím 35. v průběžném pořadí této disciplíny. Teď čak udělal velikánskou chybu, nechal se hodně vynést. Byl to takový ten hurvínek, který tam předvedl, ale pokračuje dál ve směru. Přesto si myslím, že tam bude dost velká ztráta, jak je to našlapané. Ano, 8. příčka pro Armanda Marchanda a body to budou parádní, ovšem mohly být ještě mnohem lepší. Mohlo to být nejlepší umístění Armanda Marchanda v kariéře. Tady Johannes Štroc přijímá gratulace.
Minari, daj! Spin! Osm závodníků zbývá na startu, teď s číslem 12 je to Tommaso Sala, trošku jsem ho tam zazděl, když jsem propočítával, přes koho se může Johannes Strolz dostat, takže Sala tam je, ale není tam Michal Mata, Samuel kolega třeba. Strolc dál vede průběžné pořadí závodu, už se taky posunul o 4 příčky, o 7 pozice posunuli Timon Haugan a Lori Taylor. A teď všichni s napětím čekají, jak dopadne tento italský reprezentant. Možná má nějaké informace od Alexe Vinatzera. Ten je v tuto chvíli 13. Poslední mezičas, na něm ztráta 650 setin. Tak tady bych řekl, že už to stačit nebude, protože ti nejlepší dokázali jet o 0,2 rychleji v tom spodním úseku, ovšem tehdy proti Timonu Hauganovi. A Johannes Strolz, jak víme, jel strašně rychle ten spodek trati. Tam velmi získal, to znamená, teď je Tommaso Sala dokonce až na 11. místě. Tím rozhodně spokojený nebude. Daniole. Hodně ostře, hodně agresivně projíždí tou tratí. Získal něco ve svůj prospěch, už jsem to ale mnohokrát počítal. Teď udělal chybu, kdo se položil do oblouku, takže tam trošku ztratil. Vypadalo to, že tam je takový jakoby, mírný terénní přechod, nebo terénní vlnka, že tam je. Tady je poslední mezičas, na něm je ztráta 65 sekundy a vzhledem k tomu, co tam teď Daniule vyvádí, tak Johannes Strolz může být klidu, stejně jako Manuel Ferrer, Timon Haugan, Lori Taylor, Steven Amie a další, takhle ta chyba obstála strašně moc. 3 sekundy a 4 setiny ztráta, jejda. Takže Dan Jule končí jako poražený závodník, v tuto chvíli je až 23. o 22 příček, samozřejmě posunul, či spíše propadl proti svému výsledku z prvního kola. A všichni, co už byli v cíli a mají nějaký výsledek, tak se radují, protože díky tomu se zase oni posunuli o pozici výš. Lori Taylor s číslem 49 zatím drží čtvrté místo a už bude v desítce, tak to je parádní. Linus Strasser. Jeho souboj proti Manuelu Fellerovi může být hodně zajímavý. Zmiňoval jsem na začátku, že ztráta je 204 bodů po odjetí 8 závodů proti Manuelu Fellerovi. Takže Strasser by teď musel vyhrát třeba oba dva závody a doufat, že tam Manuel Feller nic nezíská, ale vzhledem tomu, že dneska Manuel Feller bude taky v desítce, tak tam body být bude a Linus Strasser by musel být ještě o mnoho rychlejší a doufat to, že všichni už se dostanou před Fellera, ale za něj. 83 setin je v tuto chvíli náskok na mezičasu číslo 3. Linus Strasser je výborný slalomář, o tom není žádných pochyb. A půjde na první místo. Ano, 39 setin náskok. Linus Strasser jde na první pozici. V závodě skončí při nejhorším 6. Linus Strasser má zatím na svém kontě 2 vítězství v rámci jedné sezóny, takže pokud by to vyšlo na vítězství, tak by byl třetím mužským lyžařem Německa, který by vyhrál více než 2 závody světového poháru v jedné sezóně. Už jsem zmínil Armin Bittner v roce 1990 to zvládl a Felix Neureuther měl 3 vítězství v sezóně 2013-2014. Felix Neureuther si ještě pamatujeme, Armina Bittnera přiznám se bohužel ne. Dave Riding. A Dave Riding by velmi rád jel podobně jako Lori Taylor, který je prozatím 5. Zmiňoval jsem, že bych přál Daveu Ridingovi, aby se třeba
ještě dostal na stupně vítězů a i v tomhletom, dá se říct, trošku vyšším sportovním věku ještě dokázal zajet nějaký parádní výsledek. 54 setiny ztráta. Co se týká mezičasu, tak by to ještě stačilo na druhé místo za Linuse Strassera, ale v cíli má Linus Strasser náskok pouhý 39 setin proti Johannesi Štrocovi. Tady už je ztráta 83 setin sekundy. Už to zřejmě na Johannese Štroce stačit nebude. Možná ani na Manuela Fellera to nebude stačit. A to znamená stupně vítězů. Dave Riding nezíská pátá příčka. Znamená, že jde za Timona Haugana. Takže jde těsně před Lorio Taylora, týmového kolegu. Riding startoval s devítkou, to znamená z té druhé nasazené skupiny. Lori Taylor s číslem 49, tam to vychází, to umístění na startu podle jeho fisových vodů. Riding leská, Linus Strasser je na prvním místě v tuhletu chvíli, ale Dave Riding moc Linusi Strasserovi nepomohl, protože Manuel Feller je na třetí pozici. Alexander Sten Olsen. Alexander Sten Olsen vyhrál v Palisades tahou v loni. Letos myslím, že to tak dobré nebylo. Ale Norové tam mají ještě třeba Henrika Kristoffersena, který přijde na řadu za chvilku. Alexander Sten Olsen v průběžném pořadí toho poháru, tedy této disciplíny, zatím drží 25. místo. Není to úplně ta správná jízda, není tak pěkná, jako jsme viděli před chvílí třeba i od Davea Ridinga. Ztráta už je 1.10 a to znamená, že Alexander Sten Olsen bude třeba někde kolem 8. 10. místa. 11. Takže za Armandem Marchandem. A vidíte tu velké naštvání. Ještě tam ohnul hůlku, prostě to druhé kolo mu vůbec nevyšlo. Bylo vidět, že jakoby chtěl do oblouku vždy trošku dřív, hodně brzy do něj nasazoval a pak to musel dorovnávat tím, že tam patama to trošku srovnal. Nevyšlo to, nedá se nic dělat, v Krajinské goře bude mít šance. Henrik Kristoffersen. Vystoupal v téhle sezóně už na stupně vítězů, ovšem pokaždé to bylo jen v obřím slalomu. Teď v té červené brance udělal chybu, trošku mu tam poodjeli, že trošku poposkakovali. Samozřejmě vidět, že ten sníh už dostal různé, nebo už jsou v něm různé rýhy a už tam je hodně změn. Už to není tak čistá trať, jako měl Henrik Kristoffersen, když startoval s číslem 2. Ztráta je 32 setin v tuto chvíli. Na Linuse Strassera to nemusí stačit, tomu by to vyšlo na stupně vítězů. A Kristoffersen by se pak dostal mezi něj a mezi Manuela Fellera. A to se opravdu děje. Na druhé místo jde Henrik Kristoffersen. Takže Linus Strasser už může slavit, protože má stupně vítězů. Počekáme na Loika Mejarda a na úplný závěr si počkáme na Clementa Noela. Vzhledem k těm rozdílům, které měli závodníci po prvním kole, tak Loik Mejar měl náskok 1.10 proti Linusi Strasserovi a sám ještě ztrácel čtvrt sekundy na vítěze prvního kola Clementa Noela. Tak poslední dva závodníci v rámci druhého kola. Jede Loik Mejar úplně strojově, čistě, bez jakékoliv chybičky. Náskok je 1.33, tady ještě tedy zvyšuje svůj náskok. Tím všechno, co předvádí, dělá úplně dobře. Tam těžko vytknout jakoukoliv chybu, kterou by tam Švýcar předvedl.
Teď možná trošičku to přetočil, protože šlipaty a lyží docela do strany, ale to nevadí, pořád je tam 7,80 náskok. Loik Mejar se blíží do cíle a bude to stačit na první místo. Ano, 89 setin je náskok, Linus Strasser je druhý, třetí je Henrik Kristoffersen, tentokrát na něj ty stupně vítězů taky zase nemusí vyjít, protože tam ještě nahoře Clément Noël. Manuel Feller je na pátém místě, skončí při nejhorším šestý, takže to bude jeho nejhorší výsledek této sezóny, ovšem ne nějak strašný, protože jak jsem to zmiňoval, výsledky z těch osmi závodů jsou 1, 5, 1, 1, 4, 5, 4, 1. Možná by se v tom dala najít nějaký logický vzorec, takže uvidíme, co tam bude, ale vypadá to na šesté místo. Samozřejmě pokud tam Clément Noël třeba nedojede do cíle nebo skončí za Manuelem Fellerem, tak to bude to páté místo, které už v této sezóně měl a zase to bude zajímavější sledovat i co se týká bodů. Tak a Clément Noël na startu. Olympijský vítěz Clément Noël, který má 10 vítězství ve slalomu na svém kontě. Teď je Palisade stahou, minulý víkend skončil na druhé pozici. Tady bohužel dělá chybu a je to špicar Clément Noël, bohužel pro něj končí v tomto závodě. A má DNF, což samozřejmě zase znamená, že Manuel Feller skončí přinejmenším pátý, je to vyrovnání toho těch jeho dvou výsledků ze sezóny. Za stolík nestratí, Clément Noël dál bude čekat na vítězství v závodě a dělá to radost i těm, kteří jsou dole. Loik Mejar je vítězem po delší době, tedy se mu to povedlo, když tady není Marko Odermatt, tak Loik Mejar je vítěz. Linus Strasser druhý, Henrik Kristoffersen třetí, tomu tady to vyšlo na ty stupně vítězů, už vidíte, jak tam usmívá. Takže bohužel Clément Noël tu svou jízdu nezvládl. Už předtím to nebylo úplně ono. Přišlo mi, že prostě nejde tak, jak v prvním kole. A pak tedy tam přišla ta chyba, tedy špicar, který znamená DNF u Clementa Noela a radost těch, kteří už jsou dole v cíli, protože všichni se pak posouvali směrem nahoru. O 12 příček Nord Timuna Haugan končí na šestém místě. Potvrzuje,